My tě vítáme od tohoto videa. Ano, a dneska tu máme co? Dneska tady máme vlogísek. Slej. Ano. A z čeho to bude dneska vlogísek, Ondry? Nevím, Nelly. Dobře, no jedeme na koncert. Jsou? Jak se budeme připravovat? Jak se tam dostaneme? Jo, přeprava, samozřejmě připravovat, jo. No tak jedeme busem. Yes, a na čí jedeme koncert? Jak se to jmenuje? Bam Brixton. Přesně tak. Ano, ano. So, pojďte s náma jet. Jdeme se pak. Ondra si šel teď domů pro kabel na hodinky, pro napíječku, protože mu nějak cipli záhadně prostě prdmkům. Takže já to na ně teď čekám na chodbě, sly. A je... Jsi trochu zamržený, bracho? No, jo. Je 4.57 a jede nám to o 4.06, ten autobus. A vlastně budeme přestupovat jednou. A máme tam jako docela dost času, let me check it. No, máme tam, ty vole, 10.35 minut na přestup. Co budeme dělat, kámo? No, nevím, to bude sranda. No, jsou. Uvidíme se zase, až pojedeme busem, bo já nevím. Už je tady, už je tady. Nice. Slej. OK, my už jsme dojeli autobusem tady na první destinaci, kde budeme přestupovat. Jak se jmenuje, Ondro? Jednoduše řečeno bych citovala Burca. Kurva, kde to má klimu? Jo, fakt horko jak debil. Zvlášť na Instagram Borec si tam pošle nohle úplně TikToky. Baby a Benz. Pak vole, druhý den si tam prostě stěžoval na klimu, vole. Ale jako pravdu měl prakticky. A my teď jdeme do Penny, jde nám to až za 30 minut, kam to jdeš. Jde nám to za 30 minut, takže jdeme do Penny. Ano, Penny se nice. Kupme co dobrýho. OK, my už jsme tady v Pláni, v Nové. A je 7.09, koncert začíná v 8. Jsou, teď tady sedíme v Slezské Harty. Je to Bombex, brácho. Ano, chillujeme. I mean, look at this, bro. It's so gorgeous here. Mm-hmm. A to slunko tam to chce fotku, brácho. Mm. Prostě omg. No, čvachtáme nožičky, tak trošku. Kam, brácho, lezli jsme zpátky? Ty medvědníma šutrma, opět jsme se popali o šuty. Jo. Jako přímý, úplně ruku mám tady spálenou a nohy máme úplně na stračky, kávo. Zapře mě. Možná tohle bude to? Už... tady. Máme srázek? Tady. Asi jo. Možná tohle je ukončení, tak doufám, že jste si tam vlogísek užili.